tebou jsou jen potíže. To už je druhá trojka. Na vyznamenání zapomeň. Pojď si povídat, bude to naše tajemství. Ne, vypadni, s tebou nehrajem. Co dělat, když se prostě nedaří a všechno na tebe padá? Ze všeho se dá najít cesta ven. Stačí jen zavolat. Linka bezpečí ti pomůže vydat se správným směrem.